klášter Moni ale Arkády. Tak to najdi. Co? Abys tomu rozuměl. Pojďme dovnitř podívat, jo? Ty jsou různý a největší patnácka. A vy si v klášteře nesmíš křičet, jo? Běž. Běž dopředu. Běž se podívat. Běž se podívat dovnitř. Běž. Jo, to je úžasná. Úžasná vyhlídka, vidíte. Tak můžeš jít, víš? Thank you.